Nazdar. Takže už to asi všichni viděli moje video, kdy jsem pohanil pneumatické nářadí z Lidlu. A dneska musím vyměnit kola na Audině, takže vám ukážu, jaký útahovák rázový jsem si nakonec koupil. Protože po zkušenosti s Lidlem jsem měl strach utrácet za jakýkoliv pochybný rázový utahovák. Takže hodně dlouho jsem přemýšlel, co koupím. Hodně dlouho jsem vybíral a nakonec jsem si řekl, že už dost bylo šetření, tak je potřeba něco dělat. A nejenom zkoušet, jestli ten či onen utahovák bude fungovat. Takže jsem si koupil HZ. Stál ale přes 6000. Teďka jsem se díval, že stojí 6150 korun asi. V jednom obchodě. Takže vám ukážu, jak funguje. Tady vzadu. Vzadu má dvě tlačítka na přepínání chodu, levý, pravý. A ještě tady má regulaci asi točivého momentu, bych řekl. Pokud to chcete utáhnout hodně, nebo pokud to chcete utáhnout málo. Jinak myslím parametrově, tenhle utahovák má tuším maximální točivý moment nějak 1100 snad, nebo 1060 nebo něco takového. A maximální povolovací moment je 1700 Nm. Schválně jsem si koupil tenhle, aby ta hodnota byla přemrštěná, protože ten Lidlový měl 280 tuším. A vím, že s tím nešlo povolit vůbec nic. Takže jsem to schválně přemrštil, aby kdyby to byla třeba třetina z toho udávaného, tak aby mi to fungovalo pěkně. Takže já si jdu vzít ořech 17 na disky. Samozřejmě používám ořech, který je určený přímo na povolování alukol. Má tady plastové orámování, aby nepoškodil kolo. Lak na kole. Ještě se podívám, kolik mám tlaku. Tak měl jsem tam trošku víc. Je určitě lepší si to chytnout takhle rukou. Ty šrouby, aby se nestrhnul závit. Že ten utahovák, ten se s tím jako nemaže už. Tak. Nedržel jsem to tam moc dlouho, takže si myslím, že tam nebude. Já tam dám, dejme tomu 120. Takže zase 126 minus 6, nebo 112 plus 8. Ne, nevím proč, tak fakt nevím. Takže na 120 to dotáhnu ještě. Takže tohle už je 120. Taky. Takže to vidíte, no. Se stejným nejmenším tlakem, ani jsem to tam moc dlouho nedržel. Sice jsem měl zapnuté na plno už, ale 120 už tam mám dávno, takže jsem to možná i přetáhl. Tak jdu na další kolo.
Takže zase zkouška na 120 Nm. Takže taky jsem to přetáhl. Tak musím příště asi méně utahovat. Kvalitní nářadí to je hnedka. Takže viděli jste, že je možné mít doma nářadí, které funguje dobře. Samozřejmě, bohužel, je to úplně jiná cenová kategorie. Ale já jsem s tím stejně spokojený. Peníze to sice stálo, ale myslím si, že mi to vydrží věky. Povolí to cokoliv budu chtít. Vůbec tomu nevadí kroucená šňůra, kterou tady mám, kterou jsem i dneska použil, úplně tu stejnou. A dneska jsem krom toho ještě použil tady tuhle Auschusovou hadici, protože ta kroucená by byla krátká. Jo, a tahle ta tvrdá, hnusná, modrá hadice, ta má teda průměr 9, takže ta má asi víc. Tahle si myslím, že má 7,5. A tohle je HZ hadice, ta kroucená. Je to HZ9040-7 na 10 barů. A tady ten utahovák je... Je to tu napsané? Jo, tady. Utahovák je 9012L-SPC. Jako speciál třeba. 9012L-SPC. Ještě vám tady hodím specifikaci z obchodu a s cenou, abyste věděli, kolik tenhle utahovák stojí. Jako s tímhle můžu fakt v klidu říct, že bych ho doporučoval. Jediný problém je ta cena. No. Kvůli té ceně jsem se taky strašně dlouho rozhodoval. Vlastně rozhodoval jsem se celý měsíc, co byl můj utahovák z Lidlu na reklamaci. Protože jsem věděl, že ten z Lidlu stejně bude k ničemu, takže si stejně budu muset koupit nějaký jiný. Protože to prostě fungovat nebude, že jo. A jinak vám tady ještě hodím ty utahováky vlastně, které jsou stejné jako z toho Lidlu, mají stejné údaje, stejné hodnoty. Tak vám tady najdu na AliExpressu úplně ten stejný. A můžete si ho koupit určitě, nevím, za kolik tam bude, 15-20 dolarů typu. Samozřejmě je i možné, že Lidl to může mít levněji, protože on si jich nakoupí třeba milion, nebo já nevím kolik, 100 tisíc třeba. A, takže bude mít možná množstevní slevu, takže čistě teoreticky by se dalo říct, že pokud chcete z té Číny zkoušet ten utahovák, a mělo by to být jenom o chlup menší cena než z toho Lidlu, tak by bylo asi lepší koupit z toho Lidlu. A když na něho budete naštvaní, aspoň ho budete moc zvrátit. Což si myslím stane, jo, ale jestli to chcete zkoušet, tak klidně. Takže nezapomeňte lajkovat. Taky se koukněte na Facebook Limbikovy Baslírny, kde jsem teďka hodil z grilovačky fotky, jak fungoval grill, který jsem stavil. Ten seriál o stavbě grillu je taky tady na tom kanále. Dávám link do popisku videa, abyste se mohli podívat, jak se dá udělat grill ze sudu. A můžete si postavit taky grill. Začíná sezona. Grillovat se musí a tenhle grill je fakt velký a je levný taky. A myslím si, že pěkný. A samozřejmě, když si uděláte ještě pěknější, tak tím líp pro vás. Takže lajkujte, jestli se vám tohle líbilo, jestli se vám to zdalo užitečné. A samozřejmě nezapomeňte odebírat, podívejte se na ten Facebook a těšte se zase na příští video. Tak čus.